Ahoj lidi, tady s u další videa, hrajeme zase Squadbuster a už jsem tu trochu hrál, nebo jako už jsem tady získal i Jesse, i toho Ice Wizarda, když byla taková ta sneak peek, kde se to mohl získat ještě předtím, než se tam prostě dostal, protože já to ještě ani nejsem u toho Ice světa, ten náš tady. A ještě tady free věci, tady je nějaký free kohout. Jo, to je skin, tak tenhle je fakt kvalitní. Tak jo, a jdeme hrát. Jaká to bude mapa? Extrémně jo, dobrý. Poušť. Piňata, piňata je takový jakoby slabší, ale tak dá se. Rovnou si začátku vezmeme Macy's. A tady jdeme rovnou pro ty. Tady už jsou zase tady ti roboti, ty jsou hrozně otravní. Tady ještě pobereme, ať ještě z toho dostaneme odměnu, dobrý. Teď si vezmeme ještě jednu, protože prostě to je dobrá. Plus tady hodíme ten kanon. Jo, bezvadný. Ještě jednou, OK, já se nezlobím. A few moments later. Tady docela zničíme. Tady bereme Archer Queenu. Tak to jsme docela podělali, co si budeme, tohle jako docela podělaný. Jsme pátí dobrý, to ještě, tohle jako bylo hodně podělaný, já jsem ani... Dobrý, hodíme se tam heal. Ten byl asi důležitý. Battle healer. 95 to se dá. Hlavně nesmíme spadnout. Jsme čtvrtí. Dobrý, jsme třetí. Jsme třetí, ještě jsme to nakonec zachránili, tak to bylo hrozně, to bylo epický, jako byli jsme sice nahoře. Jo, dobrý. Tak jsme to nakonec pak ještě zachránili, tak to se ještě dá. Tady si otevřeme bednu. Rare. Epic. Dobře, dostaneme v tom 33 panáčky, ale epický, takže to je dobrý. Witch, tak to je dobrý. Witch, to používám, to je dobrá. Ale tady se ještě odemkneme coiny. Rovnou tady na začátek hodíme slepici, to je jasný. To je roboty, už vlastně nemáme tu, aby jsme mohli brát ty... Ale bohužel ty její děti, tak ty nejsou bohužel se skinem, což je trochu škoda. Je tam ta Jessie, ta je docela v pohodě, ta Jessie je v pohodě. To hodí už vždycky, když si koupíš nějakého nového panáčka tam kanon, tak to je v pohodě. Co si vezmeme ještě jednou. Tady zničíme, tady hodíme třeba tady to. Už prostě jsou zamražení, no jo, pojďte. Nám to nestačilo, to se docela divím. Teď vezmeme tohle. Tak dobrý, jdeme. Kde je, koho vezmeme? Jo, ať máme fusionu tou slepici ninjovskou. Tady si vezmeme tohle. Už bychom mohli zaútočit na tohle velkýho. Dobrý, už je skoro dole. Jako reálně, jo, tak teďka z toho vypadlo docela dost. Teď vezmeme zase tady toho ještě Barbariana. Už máme 22 bod, co si děláš legraci, tak to je solidní. Tady vezmeme Jessie. My jsme někoho zabili. Tak to je dobrý. Tady vezmeme Barbariana, ať ho máme ještě fusionutýho. Tady si hodíme ještě jednu Jessie.
A už máme i zabitýho robota, tak tohle je dobrý. To ještě kladivo z toho vypadlo. Tady si vezmeme třeba Nitu. Tady použijeme tady na toho robota, na ten tým, jo. Nějak na nás chce útočit. Tady nevím, jestli to by úplně se vyplatilo. Tady plus ještě k tomu hodíme kanon. Ať ten kanon tady není sám. Tady něco nabereme, třeba Colta. To bohužel nemáme fusionutýho. Pojď zabij ho robota. A máme, koupíme Jessie. A máme i fusionutou, což je dobrý. Jessie je fakt jako dobrá, upřímně, takže Jessie se jako hodí. Ona útočí na můj kanon. Rozhodně. Tady zaútočíme. Tady jsme to trochu podělali, tady jsme trochu ztratili, někdo nám tam nejspíš umřel. Tady koupíme vičku, to je mega dobrá vička. To normálně mega používám. Co tady máme? Tady máme robota, pojď, zabij ho. Pojď, ještě tady koupíme arčerku. Dobře, tak to se mi úplně nepovedlo. Jsem chtěl sebrat. Jsme čtvrtí, tohle není úplně nejlepší. Teoreticky jsme se mohli udržet. Jsme čtvrtí nebo jsme spadli. To by mě zajímalo. A jsme čtvrtí. To se nám moc nepovedlo. Ještě jednou se zahrajeme, že máme ještě jednu čestku. Epic Overworld, no, tak to bude zajímavý. To bychom mohli nabrat, doufám, že tam budou vičky. Rovnou asi bereme na začátku Barbar Kinga. Tyto bedny ty jsou mega dobrý, ty se vyplatí na začátku sbírat. Z toho vážně nic nespadl, dobrý. Máme vičku, ty jsou mega dobrý, že oni házejí ještě ty kostlivce. A ty upřímně na ty malé roboty jsou nejlepší. Tady rovnou zkusíme napadnout. Tady ztratila, tak to je docela frajer. Jako docela to tady teďka zabíjíme. Later. Jsme druzí, no tak třetí. No, druzí, dobrý. Teďka se tady všichni porvali. Tady hodíme tohle jednoznačně, Mortise. Ten nám doufám nabere tady něco. Tohle velkýho robota, ten bude dobrý. Tak pojď, ty seš týpku mrtvej, bohužel jsem ho zabil. Tady není tady docela používáme. Tady tohle rozhodně chci, tohle robota, ten je dobrý, ten je už padl. Dobrý, co tady ten robot, ten je malej, ten taky je po ní. Reálně naše armáda tady docela ničí. Už máme druhýho fusionutýho barbariana, tak to je hodně dobrý. Tady už vybuchuje to věc, tady jsme to pozbírali, ty gemy. Hlavně smíme umřít. Dobře, tak teďka umíráme. To se nám absolutně nepovedlo. Jsme třetí, my jsme byli první. Ach jo. Pojď ještě. 4 tam budou. Kdo tam bude? Za sebou, jo. Takže si jdeme otevřít goblina, tak ten se dá. Co máme tady? Epic čestku, jo, tak to je dobrý, na video. Pojď. Bude tam něco? Big, dobrý, tak to má kolik? 5, 6 těch. 5 viček, tak to je dobrý, vičky jsou dobrý. A ještě si jdeme otevřít tady coiny. Coinu není nikdy dost. A jdem tady upgradenout boa. Tady ještě si otevřeme tady to. Tentokrát tady nebylo nic z tohohle, ale tak to nevadí. Doufám, že se vám video líbilo, určitě sem dejte like
A jestli nechcete, aby vám utekly další podobná videa, tak se určitě odběr. Tak jo, u dalšího videa. Čau.